Facebook tam je? No, tam to zapomněla. Co ti řekla? No, ona je to. A viděla to nějaké druhé, které jsme kvůli dohodli, to vlastně máte žádný let. Takže jako tam, když prostě není let, tak to měl vejcejtit, takže má tam jsou fakt umení. Tak tam umení je dobrý. Když jsem ho vyfotil, neboj. Thank you.
dnes v takový sestavě pozměněný. Time have come. Zdravíme našeho hubeníka, dobrýže Marku, který má nemocný děti, tu ho oblouváme. Jsme rádi, že jste přišli na tenhle event, úžasný.